Něco žilo na ostrově Hyp, nic žilo na ostrově Hop. Ostrovy byly od sebe vzdáleny 2 dny a 2 noci pomalé plavby. Uprostřed ostrova Hyp stála obří socha ďábla Hopa. Uprostřed ostrova Hop stála obří socha ďábla Hypa. Když na ostrově Hyp pršelo, na ostrově Hop bylo sucho a obráceně. Ďábel Hop z ostrova Hyp se od ďábla Hypa z ostrova Hop ničím nelišil. Oba byli stejně velcí, stejně staří, stejně ďábelští. Ďábel Hyp měl za ženu ďáblici Hopu. Ďábel Hop měl za ženu ďáblici Hypu. Obě ostrovní ďáblice si byly podobné, ani oni se od sebe navzájem ničím nelišili. Něco předstíralo, že je ničím. Nic vytvářelo dojem, že je něčím. Když prostor zahalila temná noc, nic bylo něcovitě nejnicovatější. Když prostor prosvětlil slunečný den, něco bylo nicovitě nejnicovatější. Jednoho dne se k sobě ostrovy těsně přiblížili a scelili se v jeden jediný veleostrov. Obří socha ďábla Hopa splynula s obří sochou ďábla Hypa, nic se prolnulo s něčím, den byl něcovitou nocí, noc byla nicovitým dnem. Tak se hiphopovitě vyhiphopil chaos.